Máte rádi hexagony, terraformaci a stavění základen? No tak to se vám tahle hra bude určitě líbit. Jdeme na to! Dámstvo a panstvo, vítejte u dnešního videa. Dobrý den přeju, doufám, že se máte dobře, já se mám celkem dobře. Dneska se podíváme na hru, která se jmenuje Scorchlands, stojí asi 12 euro, je relativně maličká, ale krucifix je moc fajn. Naším cílem, když se podíváme na naši kampaň, je kolonizovat vulkanický měsíc pomocí obrovské struktury, která se jmenuje Nexus. A já se teda do toho krásně teďka vrhnu a podívejte se, to je ten vulkanický měsíc. Není to moc pěkné místo, ale pomocí tohoto laseru moje rasa přetransformuje onen velký Nexus. Velký skutečně. A všechno kolem se začne krásně měnit. Neúrodné půdy se stávají zelená pole a ze skal se stávají, no, skály, ty se zase tak moc nemění. Naším cílem, dámy a pánové, bude zajistit přežití tady téhle velké budovy a hlavně ji musíme napumpovat nějakou pořádnou silou. A věřte tomu, sílu budeme teda opravdu potřebovat. Takže naším cílem bude v tuhle chvíli založit novou kolonii a to já mám velice rád. Já rád zakládám nové kolonie. A já myslím, že když to umístíme plus minus takhle, tak definitivně neprohloupíme. Není to úplně to nejlepší místo, ale to bude stačit. Ta hra mi řekla, že mám položit někam jinam. Dobře, já tak to položím třeba. Mně se celkem líbí tady tohle místo, já to položím sem. Tak, pomocí tohle laseru nám naše rasa, i bejdové, já jsem kuřátko, dobrý den, pošle tady tenhle brutální Spire a tohle město se jmenuje Yapatam. Krásné jméno. No a tento Spire, dámy a pánové, má zónu, ve které funguje, jak určitě si umíte představit, je to celkem zajímavé v tom, že tyhle kolonie, které my budeme budeme budovat a budeme jich budovat poměrně hodně, jsou tak trošku soběstačné. Což znamená, že my tady nemáme žádnou globální měnu, kromě tady těchto kamenných tabletů. A ty jsou alfou a omegou našeho snažení, protože pomocí toho můžeme odemykat hromadu nového researche. Takže to bude náš cíl. Nejdříve budeme potřebovat odemknout logistiku a terraformaci. Tohle jsou cíle, které bychom definitivně měli udělat, takže pojďme si vyrobit nějaké ty kamenné tablety. A funguje to velmi jednoduše. Což znamená, máme tady nějaké tři budovy. Ta první je kameník. Což znamená, když já kameníka položím sem, on nic nestojí a můžu ho položit tady. Ale když ho položím ke kamenům, tak mi to řekne, že to bude generovat 2. Skvělý. Položíme dalšího kameníka. Co vy na to? Tohle bude generovat 1,5. Fajn. Budeme generovat 4,5. Bezva. Fantastický. Úžasný. Když se podíváte tady doprava dolů, tak vidíme, z čeho to dostává bonusy, jakým způsobem se to navzájem upgradeuje. Což znamená, když je položím poblíž, tak to bude generovat trošičku více teoreticky. No a v tuto chvíli Yapatam město má produkci 14,5 kamene. Nádhera. Nicméně to ještě není úplně všechno. My budeme potřebovat z tohoto kamene udělat něco jiného. A to jsou desky. Kamenné desky, které budou už trošku opracované, ale nebudou to ty tablety. Takže já umístím de facto kamkoliv tuhle budovu a ono mi to řekne, OK, budeme produkovat dvě, nebo budeme pracovat dvě. Ale když já se podívám, tak pokud to umístím poblíž těch mineshaft, tak dostanu plus 1 bonus. To znamená, když já to umístím sem, tak mám 7. Což je teda pořádně velká výroba. V tuhle chvíli vidíte, že máme novou surovinu, která aktuálně je teda 7,5, takže já umístím tady druhou. A rázem se dostáváme do situace, kdy děláme celkem 26 kamenných desek. No a teď už nám nezbývá nic jiného, než abychom postavili toho posledního břídila, který de facto může být úplně kdekoliv. A to jsou pracovníci, kteří budou pomocí tady tohohle slebu dělat jednotlivé tablety. Takže já umístím jednoho sem a myslím si, že dalšího tady. Naším cílem, dámy a pánové, bylo vytvořit hromadu tabletů a my je teďka máme. A i když to vypadá, že ty suroviny nějakým způsobem tikají a někam se ukládají, tak to není ono. Je to víceméně takový jako takový celkový stav. Což znamená, já když odejdu a přijdu za hodinu, tak to pořád bude stejné. Je to víceméně toho, kolik dokážeme vyprodukovat. Takže a teďka přijde problém. Pokud já bych potřeboval třeba vybudovat více těch stone slabů, OK, můžu postavit další továrnu, a nebo můžeme postavit dům, který boostuje všechny jednotky v okolí. Takže když to postavím sem, tak tada, máme mnohem více tabletů. Jenomže problém je v tom, že těchhle stone slabů už nemáme moc. Aktuálně máme supply 26, což znamená poskytujeme jich 26 a demand, požadavek je 30. Takže budeme muset postavit další tohle cápka, který nám bude kopat opracovávat tyhle kameny a tada, máme ho to, ale ne, pořád to není ono, protože teďka nám zase pro změnu došel kámen. Takže postavíme ještě jednoho kameníka a myslím si, že když tady postavíme dům, tak to bude úplně nejlepší. A máme tohoto. Je to v nějakém ekvilibriu s celkem 16. Jak si určitě umíte představit, zařídit to, aby to fungovalo, bude poměrně náročné, ale to nám zase tak moc vadit nebude, protože my teďka odemkneme logistiku 1. Fantastická záležitost. A odemkneme si terraformaci. Nech mě být. A odemkneme si terraformaci, která stojí 8 a 8. To je náhoda, že? Že jsem přesně dal 8. A teďka, dámy a pánové, máme možnost udělat jednu velice zajímavou věc, protože terraformace je alfou a omegou celé hry, kdy v podstatě já řeknu, OK. To je cool, co tady aktuálně máme, je to dobrý, ale mně by se líbilo, kdyby to bylo někde jinde. To znamená, já si můžu pohnout. Já to můžu posunout, já můžu tady tohle Nexus kamkoliv se mi zachce přesunout a vytvořit optimální podmínky. A ony ty optimální podmínky budou skutečně potřeba, protože teďka musíme postavit naše druhé město, druhou kolonii.
která bude vyžadovat něco nového, novou látku. A my ji tady přímo máme, máme to tady tohle, tady tenhle nesmyslný nesmysl, to je víceméně jakýsi éter a je to zakázaná tajemná mýtická látka, kterou my budeme muset přenést pomocí laserů, slyšíte správně, přímo do tady toho Nexusu. A k tomu slouží tyhle díry. Takže naším cílem bude trošku zvážit, jakým způsobem to tady postavíme, ale to nevadí. Prostě uděláme si novou kolonii a uděláme někde zde. Teďka nebudeme potřebovat tablety, tohle město se bude soustředit spíše na produkci tady tohohle éteru, takže to hodíme zhruba někam sem, do éteru. Výborně. No a teďka začne nový cyklus, a to je teda máme novou budu, a to je éter, což znamená sběrač éteru. A podíváme se, že když je netka vedle tohohle, Gejzíru získá jeden a potom bonusová produkce 25%, když je vedle domu, klasika, vedle taumaturgistu, což bude nějaký krvoslav, a potom workshop. Nicméně nic z toho nemáme, takže uděláme jednoho, druhého, třetího, čtvrtého, pátého. Mějte na paměti, že důležité je, aby to bylo v naší zóně. Pokud je to mimo, tak se to nepočítá. Takže tady postavíme dalšího ve finále, proč ne? Má to dosah 2, takže obestavíme to celé a cucáme celkem 32 éteru. Jenomže to není to, co ten Nexus chce. Ten Nexus ve finále bude potřebovat něco nového. Když se podíváme zde, už to mám odepčené, ano, vyžaduje to 10 na další týr, vyžaduje to 10 Dusty Essence. A to není to samé. Naštěstí máme tady továrnu, která dokáže z tohohle Edru udělat přesně ten Dusty Essence a to se boostuje pomocí farmy, laboratoře anebo householdu. Nicméně to nás taky nezajímá, takže ve finále to můžeme umístit úplně kdekoliv a potřebujeme teda dost těchto továren, které nám vytvoří celkem 10 tady těchto neuvěřitelných, takhle, výborně, takhle nějak a tady. Což nestačí, ale my můžeme postavit ještě jeden dům, který když dáme tady, mělo by se boostnout přesně na 10, má matematika nesklamala a máme hotovo. Nicméně, dámy a pánové, to není úplně ono, protože pořád ještě nemáme, jak to tam přesunout. A k tomu slouží lasery. Já vím, celkem síla. Což znamená, když já tady postavím laser a umístím ho přímo tady, tak se vystřelí takovýhle krásný paprsek. Já to můžu otáčet, kam se mi zachce. A takovýmhle způsobem tato rasa přetransformovává jednotlivé věci. Když chci dostat z bodu A do bodu B, je to pomocí laseru. Když tě škrábe něco na zádech, pomocí laseru. Když to chceš přesunout z jedné vesnice do druhé, zase laser. Takže my teďka tomuhle laseru řekneme, hej laser, dobře ty, a všech 10 věcí přenes na druhou stranu. A v tuhle chvíli tomu Nexusu, podívejte se, co se stane ze spoda, jak tam vyrostou ty spajky. Ještě tam nejsou, ale za chvilku tam budou. A už jsou tam. A to znamená, že my jsme získali možnost nového biomu. My terraformujeme celý měsíc. A tak se nebudeme přece zdržovat na nějaké obyčejné travnaté trapné půdě. Což znamená, odemkneme si terraformační panel a vytvoříme nový biom. A kde ho dáme? Tady. Tady ho dáme. On se teleportuje a změní úplně všechno okolo. A není to cool. A stejně jak si můžeme hýbat. Můžu udělat voda, nechci vodu. Což ve finále možná není úplně špatný nápad, protože máme tady až zbytečně moc vody. Takže uděláme třeba tady tuhle věc sem. Some of your colonies will disappear. Ne, když jsme daleko. Bude to v pohodě. Tak. A máme tady nový biom. Tento biom je teda pouštní a ono nám to teďka ukáže, že jsme odemkli první ze tří a taky, co jsme všechno odemkli nového. Co tady máme za nové struktury? Máme tady nějaký, máme tady tohle, Soulstony, Voidstony, Arcane Dusty, všechno. A tady tyhle věci nám budou sloužit k tomu, abychom zase naši kolonii a snahu o kolonizaci dostali dál. Mě vůbec nezajímá, co ty zvířata mi chtějí říkat. Podstatné je, že my jsme teďka totálně připraveni a máme tady první funkční kolonii. A to je neuvěřitelně super. No a my když se ale podíváme sem, nebylo to celé, co tam máme dál. Odejdi. My tady máme další záležitost a to jsou nepřátelé, kteří v tuto chvíli, dámy a pánové, brání tady tuhle nesmyslnost. A když se podíváme, oni mají celkem sílu 2, obranu 2 a v souboj v téhle hře funguje velmi zajímavě. Když já v podstatě budu chtít zaútočit, tak já neútočím, já jenom se postavím vedle a pokud bych měl převahu vojáku, tak on udělá puf a je pryč. Ideální. Takže naším cílem bude teda vybudovat další kolonii a máme tady hnedka questy. Kdybyste nevěděli, co máte dělat, tady vlevo to máte perfektně napsáno. Abychom teda splnili tyhle questy, potřebujeme supplynout 50 arcane metal, nějakého zakázaného kovu, tajemného kovu. Musíme dělat arcane tablety, což je něco dalšího nového. A terraformace 2, sklo, volatile essence, upgradeování Nexusu, no máme toho tady hodně. Takže pojďme na to, dámy a pánové, pojďme teda založit novou kolonii. Uděláme ji teda někde zde, ono, já nevím, jestli budu potřebovat vodu. Ale to když tak vyřešíme. Takže pojďme vymyslet tu kolonii přímo zde. Tak. Perfektní. A podíváme se, co máme teďka teda k dispozici. Otázka zní, jestli se nám odemklo něco z týru 2. Ještě pořád ne. A mě by teda teďka zajímalo, co dál. Takže zkusíme vytěžit ten obyčejný kámen. Ano, zdá se, že už těžíme. Podívej se, jaké tady jsou jak vidle, ale oni jsou ty vozíky. Takže generujeme 3 kameny. Super. Otázka zní, můžu to přeměnit?
Můžu. A když tady dám tuhle pec, budeme vytvářet normální tablety. To jsou teda ty stone tablety, to není z nového, ale definitivně to můžeme využít. A stejně tak, když se cokoliv nepodaří, můžeme jednoduše budovy zbořit. Oni jsme nepřišli, jenom experimentujeme. Naším cílem je teda supplynout 50 arcane metalu a hádám, že to si budeme muset nejdříve něco odemknout a je to tady přesně. Potřebujeme 8 stone tabletů, takže máme několik možností, co můžeme udělat. Buď to uděláme další kolonii tady, která bude využívat ty zdroje, které jsou zde, anebo prostě uděláme novou někde tady. A já si myslím, že ve finále ale to není úplně špatný nápad, takže jestli můžu, jestli mi to hra ještě dovolí, ano dovolí, tak tady postavím ještě jednu kolonii, která bude tak trošku sousedit s těma dvěma dalšíma a jdeme stavět. Fantazie, máme 19 tabletů, které teďka můžeme využít na to, abychom odemkli novou technologii, takže určitě řekneme metal processing a taky bych si strašně rád odemkl radius cap increase, co znamená, že já můžu ty naše vesnice tak teďka trošku rozšířit, co znamená, kdybych chtěl zvýšit ten radius, tak bez problému můžu, ale máme omezený počet lidí, takže si musíme dát pozor, s čím budeme pracovat. Nicméně se nám odemkl tier 2, dámy a pánové, a podívejte se, co tady máme. Takže ultimátním cílem je tady tenhle arcane tablet, který potřebuje stone slabs, ty víme, jak se dělají, a pak tady tahle neuvěřitelně vypadající kuskovu. OK, ten se dělá přímo zde a dělá se pomocí uhlí a pomocí arcane dustu. OK, jak se dělá uhlí? Uhlí se dělá těží. Tečka. Uhlí se prostě těží ze země. Dobrá. Otázka zní, jestli umíme někde vytěžit uhlí nebo ne. Fajn, jdeme dál. Pak potřebujeme ten arcane dust, který se dělá z voidstoneu, bloodstoneu a soulstoneu. Parádička. A voidstone se dělá z čeho? No, tak trošku z ničeho. Dobrá, pojďme se teda podívat na jednu věc, a to je, jestli to nemůžeme přesunout někam, aby se nám vytvořil nějaký nový alloy, jestli jsem tady něco neminul. Nope, bude to velmi jednoduchý, v podstatě musíme jenom pozbírat tady tuhle věc, což znamená, když dáme důl na bloodstone, bude ze země těžit bloodstone. Když dáme teďka tady tenhle důl, který bude na soulstone, tak bude těžit soulstone a ten finální celkem nudně bude dělat teda tenhle voidstone. Samozřejmě, čím více toho tady postavíme, tím to bude lepší a tím více věcí budeme muset mít, ale jak si určitě umíte představit, to nám vytvoří poměrně nepříjemnou situaci v tom, že budeme vyžadovat hodně, ale opravdu hodně materiálu. Já bych to ještě rád tady boostnul, abychom měli zhruba 9,5 u všech a hodíme tady jeden dům. Tak, abychom měli teda 9,5 a... Tady tam těch 9,5, jak když tam jsem, OK. No a tady tenhle továrna, dámy a pánové, aktuálně už nemá moc místa na to, abychom dělali cokoliv dalšího, nicméně, moc rád bych využil ten zbyteček, abychom teda všechno tohle spojili a udělali teda ten arcane dust, se to dělá, že jo? Ano, můžeme. Co znamená, já když teďka to umístím sem, tak jsme spotřebovali všechno a už nemáme nic. To není úplně ončo. Takže umístil bych to teda tady. To je dobrý. A teďka to můžeme trošku boostnout. Ono jako já, když teďka udělám větší produkci, tak se to úplně rozpadne, jo. Takže já tady maximálně tak můžu postavit pár baráčků, abychom měli lehce více. A děláme teďka 25 arcane dustů. Fantazie. No a my budeme potřebovat další věci, abychom těžili koul, ale to už je příliš moc velké, takže my postavíme další kolonii. Já jsem v jednom ohni, stavím jednu kolonii za druhou a umístíme ji přímo. Já bych ji pro účely videa, aby bylo tisíckrát lepší. Víte co, já ji umístím tady, to je jedno. Máme tady další kolony, abychom teda udělali ten arcane dust, teda promiňte, ten už máme, ale abychom udělali ten arcane metal, budeme potřebovat arcane dust, máme, a budeme potřebovat uhlí. A mě by teďka zajímalo, když já tady prostě fláknu uhlí, ne, uhlí se sbírá od někud jinud. Zdá se mi, že je na čase, abychom udělali další kolonii, no zastavte mě někdo. Takže já udělám ještě jednu, už mi pomaličku dochází lidi, ale to nevadí. Co znamená, já tady přímo udělám tohle, fantazie, a my si tady dáme coal a on to berou z lesa, ti břidílové. Takže tady prostě pokácíme, nebo respektive nebudeme kácet vůbec nic, ale uděláme tohle, tady, sem, a máme plno uhlí. A co my teďka uděláme? Správně, někdo z vás dával pozor, laser. To je odpověď na všechny otázky. Takže umístíme laser tady, který je teda připraven přetransformovat, přepravit veškeré věci, které teda potřebujeme. No a přímo zde, v tomto novém městě, nachystáme další laser, který bude na druhou stranu chytat. A pak uděláme, tady končí teda jedno město, takže to uděláme zhruba nějak takhle a v tom druhém městě uděláme druhé. No a teď, dámy a pánové, přijde ta správná hitparáda, protože já řeknu, odsuď mi budete dávat to uhlí. Skvělý. Odsuď mi budete dávat ten arcane dust. Tady tohle. Fantastická záležitost. No a teďka máme v tomhle městě všechno, co potřebujeme na to, abychom využili tier 2 a postavili arcane metal. Jakožto takový, vidíme, že se to boostuje z mnoha věcí, ale... nevím, jestli možná tady budeme dělat další věci. Takže já tady umístím zatím jenom tohle a děláme arcane metal. No výborně. Uděláme tady dvě. A jen tak, aby se neřeklo, tak tady ještě uděláme. Vypadá to, že budeme potřebovat obyčejný důl. Takže to trošku popustíme zde. Tak, výborně.
A hodíme tady jednoho tohle cápka, který to tady bude dát dohromady. Fajn, děláme 15 arcane metalu, výtečně, a máme jich teda celkem 50, což jako, je to dost, je to definitivně dost. Nicméně, co bychom teda mohli udělat v tuto chvíli, je to celé úplně rozbít. Co vy na to? Protože my teďka musíme přetransportovat, už jsem neřekl přetransformovat, tu věc i zpátky. Do toho Nexusu. A to už začíná být trošku komplexní, protože já teďka musím dát laser, který bude svítit tudy. A teďka ten laser musí za nějakým způsobem, ještě si úplně nejsem jistý jak, zasvítit přímo sem, do tohohle. Co znamená, my máme několik možností. My to můžeme přesunout tohle a nechat to tady. Hotovo. Ale tím si tak trošku odřízneme tu naši původní cestu, která bude samozřejmě problematická z toho hlediska, že my nedoporučujeme, nebo respektive nedoručujeme ten původní, tu esenci a už nemůžeme dělat novou kolonii, nový biom. Takže neúplně ideální. Nicméně máme tady několik způsobů, jak to vyřešit. A jeden z těch způsobů, jak se to dá vyřešit, je, že to zbořím a uděláme zrcadlo. Ano, uděláme zrcadlo, slyšíte správně. Takže my hodíme zrcadlo přímo tady a natočíme zrcadlo. Takhle. A to v podstatě znamená, že já teďka řeknu, doporuč tam ten kruci, já jsem něco rozbil, že? Já jsem rozbil tady tuhle jednu budovu, moment, já jenom spravím. Perfekt, a mělo by to být teda 10 a tím pádem by měli přesouvat celých, ano, dáme tady krásnou desítku a GG, máme hotovo, fajn, žádné varování. Laserem jsme to tam doporučili, jde ta světlo zpátky, to nevadí. No a tady teda doručujeme ten arcane metal, který teda zdaleka není 50, ale blížíme se k tomu. Ono, já si myslím, že by nám to hlavně úplně jako v tuhle chvíli moc nestačilo, ale budeme to muset vyboostit. Nicméně tohle je základ téhle vysoce jednoduché na povrchu hry, ale neuvěřitelně komplexní systém a věřte tomu, že tady máme další biomy, máme tady pak i farmy a nakonec i ten souboj, ale mám takový strach, že už v tuhle chvíli jsem ztratil 80% lidí, kteří chtěli z té hry něco pochopit a už se absolutně ztratili ve všech těch materiálech, soulstonech a dalších věcí. Co vám můžu doporučit, vyzkoušejte si tuhle hru, je vážně moc pěkně udělaná a velmi kreativně řeší problematiku terraformace s tím, že dává hráči možnost neustále věci přesměrovávat, upravovat a předělávat, aby to vypadalo a fungovalo ještě lépe. Jsem z téhle hry nadšený, fakt se mi hrozně líbí, je to velice zajímavé a na Steamu to má aktuálně, já nevím, 30 recenzí, což mi přijde jako velká škoda, protože je to velice zajímavá hra, něco podobného jsem snad ještě v životě nehrál a to já mám vždycky velice rád. Dámy a pánové, mějte se naprosto krásně, doufám, že se vám dnešní video bavilo a terraformaci zdar!